tři slovenské pobočky logistické firmy Hopy. To je 70 vlastních vozů, 7 milionů najetých kilometrů ročně, 20 milionů přepravených kartonů a 1,25 milionu palet. To vše má dennodenně na starosti 400 kmenových zaměstnanců a další 200 agenturních pracovníků. Právě se nacházíme v Madunicích, kde má společnost Hopy pobočku svého mrazírenského skladu. Za námi si můžete všimnout skladu, do kterého se vejde 20 000 palet a bavíme se tedy o největší mrazírně na Slovensku. Rodinná společnost Hopy byla založena v roce 1992 v České republice, o 8 let později na Slovensku, v roce 2004 v Maďarsku, poté v Polsku a Rumunsku. Přirozeným růstem a tvorbou vlastního know-how se Hopy stala jednou z nejvýznamnějších logistických firem v celém středoevropském regionu. Hopy na Slovensku má tři pobočky. Tou první je sklad v Madunicích, kde máme mrazírnu. Další pobočkou je Senec, kde pracujeme vlastně v segmentu suchém, chlazeném a speciální temperované režimy. A další pobočkou je Prešov na východním Slovensku, kde poskytujeme hlavně cross-dockingové služby a skladovací ve všech teplotních režimech. V Madunicích v Trnavském kraji vyrostl v roce 2013 téměř 20 metrů vysoký a nad standardními technologiemi vybavený sklad. Jde o největší průmyslovou mrazírnu na Slovensku pro klíčové klienty potravinářského průmyslu. Pracujeme s nejmodernějšíma technologiemi, využíváme systém SAP, využíváme reskenery, to znamená veškerý prostředí, který tady vidíte, od LED světel až po ty základní nástroje, se kterými pracovníci pracují, jsou to nejmodernější, co v tomhle segmentu je. Našimi klienty jsou retailové řetězce, tedy partneři typu Billa, Kaufland, Ahold, Tesco, Metro Makro. A dalšími typy partnerů a zákazníků, se kterými spolupracujeme, jsou výrobci. Mezi ty největší u nás, kteří skladují, patří společnost La Lorraine. Ta spolupráce, která je so společností Hopy, je jednak dlhodobá a dovolím si tvrdit, že bola by to ukážková spolupráca, o ktorej by sa mohlo napísať niekoľko knižiek, pretože spoločnosť La Lorraine a Hopy, alebo Hopy a La Lorraine, sú dve spoločnosti, ktoré sú partnermi veľmi dlhú dobu a naše partnerstvo je jedno, dalo by sa povedať, z najlepších, ktoré máme za celú dobu našej spolupráce. Z našeho provozu v Madunicích sme sa presunuli do Sence. Nacházíme se v zóně skladu, kde skladujeme a poskytujeme logistické služby pro partnery, jako je Budějovický Budvar, Staropramen, Špak, Rajo. Provoz je rozdělen na chlazený a suchý provoz. 30% zajišťuje chlazený, 70% suchý provoz. Této zóně skladu říkáme Palma a je to z toho důvodu, že jsme do našeho zákaznického portfolia od března roku 2013 získali tohoto nového partnera, významného výrobce olejů, tuků a dětské kosmetiky a pro něho jsme vlastně v poměrně krátké době vybudovali novou zónu skladu na provozu Senec. Velmi se mi páčí, alebo se nám páčí na společnosti Hopy, že sú veľmi prístupní inováciám a nepoznajú alebo veľmi málo používajú slovo nedá sa. To sa nám veľmi páči ako spoločnosti. Hopy SK disponuje 70 vozidlami, z toho 38 sú ťahače s návesmi a 32 sú solovozidlá. Keď začneme u solovozidiel, tak solovozidlá sú 30 kusov rozdelené medzi 15 až 20 paletové vozidlá, dve sú dodávky a keď sa bavíme o ťahačoch, tak všetko sú to 33 paletové návesy, mrazené, dvojkomorové, s certifikátmi, s tlačiarňou, všetkým, čo k tomu patrí, aby sme mohli 100% zabezpečiť zákazníkovi dovoz tovaru pod riadenou teplotou. Celkem firma Hopy dává práci 3 000 zaměstnancům v 5 zemích Evropy. Disponuje 450 kamiony, neustále posiluje svou pozici jedničky ve střední Evropě. A cíl do budoucna? Poskytovat i nadále svým klientům nadstandardně kvalitní služby. Pro naše zákazníky nabízíme komplexní logistické služby. Můžeme pod tím chápat vlastně samotný příjem zboží, jeho uskladnění a následná expedice na konkrétní obchodní jednotky. To znamená, že prakticky zboží, které si jako zákazník koupíte v každém obchodě Tesco, Kaufland, Lidl nebo i ostatních, tak vlastně v tomto mraženém segmentu pochází z naší firmy.